Strana jedená, cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte. Které zápisy jsou správné a označte je křížkem. Je tady napsáno, které zápisy to říká, že v úloze A nemusí být jenom jedna správná možnost. Tak, jdem se na to podívat. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Ano, stále stejná vzdálenost, nikde žádný společný bod. Ano. A ještě přímka A je různoběžná s přímkou C, tady mají průsečík, vybírám. Přímka B je různoběžná s přímkou C, tady je průsečík, ano. A o přímce A a C a jejím vztahu jsme se domluvili tady, různoběžné. Vybírám také, tak přímka B je rovnoběžná s přímkou A, ano. Stejně tak jako přímka A je rovnoběžná s přímkou B. Vybírám. No už je to tady. Všechny tři možnosti byly správné. Tak, Bčko. Přímka A je rovnoběžná s přímkou B. No, sice je to trošku šikmo, ale tyhle ty přímky, kdybychom protahovali sebe víc, tak nikde nebudou mít společný bod, budou stále stejně daleko od sebe, takže ano. Přímka C je rovnoběžná s přímkou D, ano. To je jasné. Takže vybírám. Přímka A je různoběžná s přímkou C, tak to také platí, tady je průsečík. Přímka C je různoběžná s přímkou B, tady mají průsečík, také vybírám. Tak, přímka A je rovnoběžná s přímkou B, o tom jsme se už bavili, to, bylo, to jsme říkali, že již je tady správně, ale pozor. Přímka A je různoběžná s přímkou C a ne rovnoběžná, takže tuto možnost nevybírám. Úloha C. Hm, tady vidím ještě pravý úhel a kolmou přímku C s přímkou A. Tak, ano, a tady už to je, ano. Přímka A je kolma s přímkou C, to platí. A přímka A je také různoběžná s přímkou B. Vybírám. Jdeme dál. Přímka B je různoběžná s přímkou C, ano přímka B má být rovnoběžná, ne, je různoběžná, tak tohle nevybírám. Přímka A je různoběžná s přímkou B, ano. A přímka A je kolmá? tak to ne. To ne. Ano, je různoběžná, ale pravý úhel nesvírají. Není. Takže tady je pouze jedna správná možnost, dle mého názoru. Tak, mhm, výborně. Takže co jsme si procvičili? Procvičili jsme si určování rovnoběžnosti a různoběžnosti.